Miroslav Kořínek je dlouholetým členem Studia Y, který zde pravidelně vystupuje již od poloviny 60. let 20. století. Je autorem nebo spoluautorem úprav scénické hudby k převážné většině představení tohoto divadla. Jeho samostatná skladatelská tvorba však zahrnuje i filmovou hudbu, hudbu k televizním seriálům a rozhlasovým hrám a dalším pořadům. V roce 2002 byl nominován na cenu Český lev za hudbu k animovanému filmu Fimfárum Jana Wericha, natočenému na motivy knihy Jana Wericha. Na Pražské Damu působí jako pedagog. Vyučuje zde sborový zpěv.